This must be love. Boom, sound in my heart, the beat goes on and on and on and on and boom. Čus lidi, je tu další video a dneska jsem si připravil zase něco nového a objednal jsem si Jelly Beans Harry Potter. To je Harry Potter žeru, tak jsem objednal Harry Potter. A já nevím, viděl jsem na to videa, protože to jsou celkem sračky, tak jsem to objednal a uvidíme. A dneska se mnou tady bude brácha, takže to určitě bude prdel, takže si koukejte. Jdeme na to. Tak jo, a tady to je můj bratr. A jdeme teda na to, rozděláme to. Měl by tady někde bejt, dám vám tam, co tam vlastně je v tom balíčku, takže... Dostaním to nějak... Takže to dám na misku. Ty vole, to teda. A jo, tak No ty prachy. od každý dvě tam jsou. Tak jo, vlastně jeden čáne, že jo, a musí uhádnout, co to jakože je. Jo? Tak, začneš? Jdem na to. Kdyby bylo teda vyčleněné. Mám koukej to tady. Ale říkej mi to jo, já to musím hlavně. Jo. A to uvidím. No více kousne. Jak to chutná? Ty mám mu to brná. To je hnus. Co to do píči je? Měla by to být čížela. To je vole, to je hnus. Mňamka, ne? Ty dojet. No, tak to je pěkně hnusný. Fakt? Tak jo. Dělej. No ale koukej se na to jo. Ne, nebudu koukat. A ukaž mi to prvně. Můžu? Ne, počkej. Já ty vole nevím, ono to... No, můžeš. Kurva, to je dobrý. No, to má víc zajímavé. Tutti frutti. Ne. Kurva, to je pěkný. No tak hádej. Buď je to... Jabko? Ne, třešení nebo skořice. Třešeň. To je třešeň. Kurva, dobrá třešeň. No jaj. Kurva, to je dobrý. Dělej, žij. To kurva je. Ne, tady to. Asi. Tady to. Co, to bílý? Ne, to červený. To je... Zase žížala? Ne, žížala ne. Žížala je růžová. Jo, počkej, ty myslíš to růžový? To růžový. Ne, to červený. To má být ta žížala. Tohle je ta žížala? Tak? Jo. To je Co to kurva bylo? Já nevím. Předtím to bylo taky hnusný, tak co to bylo předtím? Tak je nějaká tračka. Já jsem zatím schytal dobrý. No. No ne, musím jít do toho. Nějak hlína. Jo, je to jiná. No koko? No kam to jde? To je hnus. Kolínu jsem nikdy ne, ale to zajímavý. Já jakože jak to chutná, co? Mám ještě dvě každý. No to je dobrý, aby vytěžil. Jo, jdi do píči. Počkej. To je jedno. Já Jsem neví, co to je, vole. No nevím, no tak co? Jo. To bude dobrý. Jo? Ne. To je dobrý, ne? To je ty druhé. Jo. No to jo. No. Jdu. Má chuť. To mělo být zase hlína. Tak? Kurva. Jo, chutná to za hlínou. Jo, asi. Jo, je to hlína. Taková zajímavá příchuť. Jako není to špatný. Nechápu, proč tam na to plival. Vždyť to byla žížala, ty vole. Jo. No, kdyby se dal každý den, tak Ale chutná to trochu jak brambory.
Cítil se v tom brambory, to jo. Jo. Jako, není to nic hnusný, ale tady to bude určitě hnusný. Jako, No připomíná bramburky. tohle. Taková chuť masa. No to je párek. Párek. Nebo klobása. No tam dobře ty vole. Jo. Takový kořeněný dost to je. Kurva. To hlavně ani blitky nebo něco, tak se poblil. No. Když je to ono. Já nevím. A co to? Jako víš to Jo, má? víš, pěkný. Víš to má? Jo. Nějaký ovoce, ne? Ne, fuj! Co? Co to do piči je? Co ty blitky? Jo, ty vole, už to cítím zuby, ty vole. No kurva. Fuj. To je... Ne, jsou blbě, ty vole. Já budu mít potom ty hnusný čuráky. Ale ty dobrý jsou, no tak dobře. Můžu? Mačkej. Můžu? Jo, já jsem jí zuby, ty. No, počkej. No. No. Je to další hlína? Ne, to je banán. Asi. Skoro je to chudá hlína. Ne, to by mělo být. Bylo to žlutý, tak to je asi ten banán. Taký žlutočený. No, no možná banán, no. Já už to nechci. Mně ta hlína asi zůstala mezi zubama. Jo, aha. Jo. No. Hej! To jsem měl asi 3krát, vole. To je to nejde. Jo. Kdo tam dal jen tu hlínu, vole? To je ta hlína. No. On špatná, že? Jo, to je to. Bude to nechutná. No jako, nevím. Je to lepší jak ty zvedky, ne? To jo. Já můžu to dát. Ne, to. No tak nesežereš ty, vole. Já mám hlad celkem, tak ono mi to smakuje. A když to zmícháš s blítkama, ono to je potom celkem dobrý, no. Ty dáš si píču. Akurát to je dobrý tak. No banán, vole. Jste měl ještě nic hnusného? Tohle byl banán. A ono banán nemohl být. Byl nějaký fličko. Taký bonus. Jo. Bude asi lemon. Jo. Mhm. Vejkura, tady není to vejce? A není to tohle. No To to si možná. to není, ty vole. Tak je to vejce. Jo. Proč si to není? Proč to plive, to sežere taky ty vole jednou. Děláš si prdel. Myslel jsem, že to více bude nejhorší, a ty zvratky byly horší. Můžu? No. Ne, to je žíla asi. Má se žížla? No taky není špatná. No chuť se buď stěžuje. Děláš si prdel. Prý není špatná. Počkej, já ti dám tu větku. Jo, dělej. Teď zkusím prostě normálně jen tak sežrat. To jsme ještě neměli. Je to vejce? Ne. Když si řekneš, že ti to chutná, tak jsi totální prase. No. Je to švakuje? To je holub z nosu, ty čuráku. Máme ti blitky. No pohodě. To poslední. Tak jo, poslední. Jestli to bude chutnat, tak jsi totální hlada. Ty krávo, tak se mnou je maso. Ale sníš to, ne? Dobrý. No jo, smíchal. Nechceš si dát třeba na to ještě nějaký vole snělý vejce? To je takový pizzový.
Já si prdel, to bylo totálně hnus. Pěkně na mě. Jo, jsou to ty blitky, fuj. Mě taky šlo takhle smrdět zuby. No, skokun, jde to? Jo, To super. si dám ještě jedno jablíčko k tomu. Co je to modrý? To je jediný. A počkej, já No, blueberry. ty jsi dal trávu teďka. To nebyla tráva. Ty jsi dal To si dal trávu. To je jedno. Dámy a pánové, a tohle je teda všechno z dnešního videa. Jestli chcete další videa s bratrem, tak napište do komentářů. A já se s váma loučím a zatím čus.